Takže čus lidi, já vás vítám tle videa a dnešní video bude o jedné hře a to právě teď uvidíte. Teďko zrovna ten panáček chcípnul. Teďko se tady něco otevřem. Jo, lidi, a tato hra je o tom, a musíte podseknout ten provázek, a aby nechcípli ty panáčci. Tady, jak jim jede, vidíte to zelený? No, tak to je ještě jak dlouho vydrží žít. No, a takhle. Jo, tenhle level lidi je hodně těžký. A já jsem ho dal. Lidi, tak tohle jsem nepochopil. A dostali jsme nový tričko. Jak to má to smajlíka? Jo, lidi, normálně, jak udělal pro vás, normálně tuhle hru seženete na obchodu Play, jestli se vám zalíbí. A je zdarma. Tohle už není tak lehký. Aha, tak já. Co mám jako trefit, jo? Sorry. Takže zase panáček cítnul. Já reklama. Lidi, omlouvám se, reklamy zase. Ale to znáte, to je u každé hry. Tohle si fakt nebudu stahovat. Takže lidi, naposled. Jenom jsem vás chtěl u tohohle videa seznámit s tohohle hrou. Teďko musíme podseknout. A ještě jeden. Oh, trefili jsme ho s tím i do hlavy. Určitě vám lidi natočím ještě nějaký video z nějakých her a stihnu. Tak cípnu. Lidi, ještě jedno. A držte mi palce. Ups. Napište do komentáře, jestli se vám tohle video líbilo. Jestli se vám líbilo, můžete zanechat odběr, můžete dát like, nenutím vás do toho, ale můžete. Jo. Jestli znáte Olivera 11, tak se na něj podívejte na YouTube a můžete ho taky odebírat. Taky natáčí dobrý videa. Co to je? A jsem měl jako trefit jak? No nic. Takže myslím lidi, že by to pro dnešní video stačilo. A s vámi se loučím dnes a čau.